Miloš Hubáček, Titanic. Část čtvrtá. Nebyli zklamáni ani ti, kdo holdovali právě se rozmáhajícímu koničku automobilismu. Zvláštní jeřáb mohl jejich auta vyzvednout a uložit do vyrazeného prostoru. Bylo postaráno i o cestující, kteří by během plavby potřebovali lékařskou péči. Namísto obvyklé lodní ošetřovny byla na Titaniku vybudována dokonale zařízená nemocnice s moderním operačním sálem. Hmm. Pokud někdo z cestujících fotografoval, Mohl ještě na moři zpracovat své filmy v temné komoře, vybavené vším potřebným. Pro všechny třídy byly k dispozici holické a kadeřnické služby, disponující nejnovějšími šamponovacími a sušícími aparáty. Na každého však působila především velikost Titaniku, prostory společenských místností, široké chodby a schodiště. To vše navazovalo dojem spíše rozlehlého paláce než osobní lodi. Druhý důstojník Reitoler pravil, že mu trvalo 14 dnů, než se zorientoval natolik, aby s jistotou našel nejkratší cestu z jedné části lodi do druhé. Přes svoje rozměry byl však Titanic krásnou lodí. Jeho velikost nic neubírala na estetickém požitku diváka, který jej měl možnost sledovat celé jeho majestátnost. Trup plemovaný zlatým pruhem označujícím lodi Ismajova rejdařství měl všechny typické znaky, jimi se vyznačovala dokonalá plavidla, stavěná v loděnici Harland and Wolf, tedy štíhlost, mimořádnou délku, ostrost přídě s vykrnutou zádí. Odborný časopis D. Shipbuilder napsal, že proporce Titaniku byly naprosto dokonalé. Svým vnějším vzhledem a rozsahem vnitřního vybavení představoval skutečný vrchol lodního stavitelství své doby. Bez ohledu na tragédii, která Titanic postihla, představitelé loděnice Harland and Wolf jej považovali až do dnešních dnů považují za nejdokonalejší loď, jakou kdy jejich firma postavila. Po katastrofě se objevily na veřejnosti názory, že luxusní vybavení bylo na újmu bezpečnosti lodi, že investice pohlcené přepichem salonů, apartma, tureckých lázní, sportovních zařízení a promenád měly být užity k důležitějším účelům. Není to pravda. Celá konstrukce lodi byla budována z kvalitní ušlechtilé ocely, její paluby přepážky, nosníky a žebra měly mimořádnou pevnost a odolnost. Její stroje představovaly to nejlepší, co skýtala technika. Nic nebylo ošizeno a veškerá zařízení sloužící pohodlí cestujících představovala jenom něco naví. Na palubách Titaniku bylo dost místa pro daleko větší počet záchranných člunů a mohly tam být umístěny, Aniž by bylo nutno omezovat pohodlí a komfort. Nebylo chybou konstruktérů a stavitelů lodí, že tam nebyli. Jak uvidíme později, odpovědnost za nedostatečné vybavení Titaniku, prostředky k záchraně cestujících a posádky nesl někdo úplně jiný. <kly> Blížila se 12. hodina. V kapitánské kajutě v zadní části navigačního můstku se kapitán Edward J. Smith rozloučil se svými hosty. Poté podepsal hlášení společnosti, ve které oznamoval, že loď je naložena a připravena k plavbě, že stroje a kotle jsou v dokonalém stavu. Edward J. Smith patřil k nejzkušenějším a nejpopulárnějším kapitánům plavícím se v severním Atlantiku. Tento 62-letý ramenatý muž s šedivým vousem a příjemným tichým hlasem vyžadoval sice od posádky železnou disciplínu, ale získal si všeobecnou oblibu svým taktem a smyslem pro humor. Když už ve výjimečných situacích uznal za potřebné při vydání rozkazu zvýšit hlas, pak ten, koho se to týkalo, vylétl jako střela. Kapitán Smith celým svým zjevem Vyvolával dojem absolutní spolehlivosti a u posádek lodí, kterým velel, měl vždy neomezenou důvěru. Stejnou důvěru v něj měla i společnost White Star Line, což zakrátko svědecky potvrdil její generální ředitel Bruce Ismay. E. J. Smith byl ve službách White Star Line již 32 roků. Za tu dobu velel 17 lodím, včetně Oceániku a Olympiku. Kromě nešťastné kolize Olympiku s křižníkem Hawk, bude o ní zmínka, nikdy neměl nehodu. Dosáhl hodnosti komodora společnosti, to jest služebně nejstaršího velitele, a byl také nejlépe placeným kapitánem v britském obchodním loďstvu. V době, Kdy přední kapitáni Gunnardu pobírali kolem 600 liber ročně a nejzkušenější velitelé rejdařství Peninsula and Oriental Stream Navigation Company, zajišťujícího osobní dopravu do Austrálie kolem 900 liber, dostával Smith 1250 liber. Společnost White Star Line, kapitána Smise, Pravidelně pověřovala velením svých nejlepších lodí na prvních plavbách, a proto ho Bruce Ismay požádal, aby stál na můstku Titaniku při jeho panenské plavbě, přestože už měl nárok na odpočinek. Velení největšího osobního parníku na světě při jejím slavnostním uvedení na transatlantickou linku mělo být završením dlouhé a úspěšné kariéry kapitána Smise a jeho vůbec poslední plavbou. Tragickým řízením osudu se tento záměr naplnil doslova a dopísmen. V době, kdy Titanic kotvil v Southamptonu, způsobil kapitán Smith hodně rozruchu svým požadavkem vyměnit na poslední chvíli vrchního důstojníka V.M. Mardoka za H.T. Wilda, který pod smyslem sloužil jako vrchní důstojník na Olympiku. Společnost požadavku svého komodora bez námitek vyhověla a Wilde byl pro tuto plavbu přemístěn z Olympiku na Titanic. Ale to současně znamenalo provést na Titaniku několik závažných přesunů. V.M. Mardok, do té doby vrchní důstojník, musel přejít na místo dosavadního prvního důstojníka, Ha, ha, like tolera a ten na místo dosavadního druhého důstojníka Davida Blaira, který z lodi odešel. Zbývající čtyři důstojníci Titaniku zůstali na svých místech. Provedené změny, i když je třeba věřit, že kapitán Smith měl k výměně vrchního důstojníka vážné důvody, přinesly řadu roztrpčení. Určitě byl zkamán VM Mardok který byl v posledním okamžiku odsunut na nižší příčku služebního žebříčku, stejně tak i Like Toller, který již předtím sloužil jako první důstojník na oceániku. Nespokojen byl i Blair, protože musel zbalit svršky a z Titaniku odejít. V dopise, který hned poté napsal své sestře, si trpce svět stěžoval. Je to skvělá loď. A jsem velmi skmal, zklamán, že se nemohu účastnit její první plavby. Po pár dnech asi už tolik nelitoval. Problémy neměli jen důstojníci, ale i většina posádky. Převážná část strojníků, námořníků, topičů, mazačů a stevardů přišla na Titanic zhruba týden před vyplutím. To byla příliš krátká doba na to, aby se poznali a vytvořili sladěný tým i na to, aby se dokázali bez potíží na tak velké lodi orientovat. Situaci zkomplikovala i velká stávka horníků, probíhající právě v době, kdy měl Titanic vyplout. Nedostatek uhlí dolehl i na velké rejdařské společnosti. White Star Line nevýjímaje. Titanic potřeboval pro svých 159 nenasytných topeništ 650 tun uhlí denně a aby vůbec mohl vyplout, musela společnost zrušit plánované plavby svých parníků Oceanik a Adriatik a jejich uhlí přemístit do bunkrů Titaniku. Ale ani to nestačilo a White Star Line odkoupila uhlí ještě od jiných lodí, například od amerického New Yorku. <těk> Mnoho mužů z posádek daleko, men daleko menšího oceániku a ještě menšího New Yorku, který též zůstával v přístavu, bylo využito pro panenskou plavbu Titaniku. Na obrovité lodi se cítili ztracení zejména příslušníci posádky New Yorku, kteří přišli na Titanic to dopoledne, kdy se připravoval k vyplutí. Neznali ani loď, na které se měli plavit, ani řádně svoje povinnosti, ani se nevzneznali navzájem. O moc lépe na tom nebyli ani námořníci z Olympiku, přemístěný na Titanic proto, že jejich loď v suchém doku opravovala po nedávné strážce s křížníkem Hawk. Zrušení cest několika jiných lidí společnosti White Star Line mělo za následek, že značný počet jejich cestujících byl převeden na Titanic. Někteří tuto změnu uvítali, někteří ale nadšení nebyli. Cestování na Titaniku bylo jednak nákladnější, neboť lístek druhé třídy tady stál víc než lístek první třídy na lodích, kterými chtěli původně plout, a nemálo z nich znepokojovala právě jeho mimořádná velikost. Jiným zase vadil fakt, že jde o první plavbu, která je u každé lodi provázena spoustou pověr. Několik významných osobností, které se měly panenské plavby původně účastnit, odřeklo. Předně to byl sám J. Pierpont Morgan, který se v té době zdržoval v Londýně a na Titaniku se měl vrátit do Spojených států. Necítil se však dobře a na radu svých lékařů se odjel léčit do jeho francouzských lázní E. Ze stejného důvodu odvolal svou účast na první plavbě i Lord Pirie. Prezident loděnice Harland and Wolf. Cestu zrušil i americký velvyslanec ve Francii vzhledem k opožděnému příjezdu jeho nástupce. Odřekl i Henry Clay Frick, jeden z nejbližších spolupracovníků amerického milionáře Andrewa Cornegieho. Průmyslový a finanční magnát Alfred V. Vanderbilt s manželkou zrušili cestu těsně před vyplutím. Jejich komorník, komorná a zavazadla zůstaly na lodi a za čtyři dny se i s Titanikem potopili. Krátce před polednem zazněly na palubách Titaniku signální zvonce a na kilometry daleko se nad Sauzentonskou zátokou nesla ozvěna lodní sirény. Oznamující, že největší parník na světě právě vyplouvá. Přátelé a příbuzní cestujících, novináři, fotografové a ostatní návštěvníci se rychle loučili, vyměňovali se poslední pozdravy a všichni se vraceli na břeh. Jako poslední opouštěli loď přístavní úředníci. Těsně předtím, než byl vytažen poslední lodní můstek, Přiběhlo několik udýchaných topičů s námořnickými pytly přes rameno a dožadovali se vstupu na loď. Poddůstojník strážící nábřežní konec můzku je už odmítl vpustit na palubu. Dohadovali se, gestikulovali a si se snažili vysvětlit důvody svého zdržení. Ale poddůstojník byl neoblobný. Rozhodným gestem ukončil diskuzi, můstek byl stažen Opozilci zůstali na břehu a hlasitě protestovali. Do konce svých dnů byli tito muži zřejmě vděční neznámému poddůstojníkovi, jehož neúprosný smysl pro disciplínu jim zabránil vstoupit na poslední můstek spojující Titanic s nábřežím a tím jim s velkou pravděpodobností zachránil život. Již před nějakou dobou přišel na loď lodivod George Bauer, Bayer. Jakmile vkročil na palubu, byla na stožár vytažena vlajka, <coughs> oznamující jeho přítomnost, <coughs> a poté se ohlásil na můstku kapitánu Smithovi. Bayer, kapitány lodí připlouvajícím do Southamptonu, nazývaný Street George, byl jednou z nejznámějších postav přístavu, kde jeho předkové zastávali funkci lodivodů po generaci. On sám byl na moři od 12 let. Vodil lodi už více než 30 let a White Star Line si jeho služby žádala vždy, když vyplouval nebo se vracel některý z jejich parníků. Po krátkém rozhovoru s kapitánem se lodivod šel přesvědčit, zda je vše připraveno a zde jsou důstojníci na svých místech. Vrchní a druhý důstojník na palubě příďové nástavby u úvazných lan, první důstojník u lan na zádi, třetí důstojník na dokovém můstku na zádi, čtvrtý důstojník na navigačním můstku u strojního telegrafu, připraven předávat pokyny lodivoda a kapitána do strojovny, pátý důstojník na navigačním můzku u telefonu. Na přídi zaujal se svými lidmi místo loďmistr, mající na starosti manipulaci s úvaznými lany a vlečnými lany spojujícími loď horkéry. Na zádi tutež práci obstarával loďmistrů v pomocních s další skupinou námořníků. Na nábřeží byl k vyvázání úvazných lan připraven přístavní superintendent, jeho patnáct pomocníků mělo na starosti přijít a patnáct záď Titaniku. Jakmile dostal kapitán Smith hlášení, že poslední můstek byl odstraněn a zajištěn, chopil se díla lodivot. Jeho rozkaz? Uvázat remorkéry. Předal pátý důstojník telefonem na příď a na záď a zakrátko přišla odpověď, že rozkaz je splněn. Znovu zazněly signální zvonce, a slabé chvění oznamovalo, že hluboko v podpalubí se rozeběhly stroje. Následovala další série povelu lodivoda. Muži na nábřeží uvolnili silná lana, poutající příď a záď k mohutným nábřežním pacholatům. Bubnové lodní navijáky je rychle navíjeli a poté zabrali remorkéry. Více než čtvrt kilometru dlouhý trup Titaniku se centimetr za centimetrem vzdaloval od nábřeží. Když byla vzdálenost dostatečná, dal lodivod povel pomalu vpřed. Čtvrtý důstojník na navigačním můstku posunul páku lodního telegrafu, ve strojovně zazněl signál a dva boční šrouby se začaly otáčet. Titanic vyplul. Složitý vyplouvací manévr pozorovali stovky cestujících z promenádních palub a tisíce lidí na břehu. Jak se loď pomalu dávala do pohybu, velký dav sledoval po nábřeží. Z horní paluby mával své a ženě a dětem Bruce Ismaj, ve vzduchu se třepotaly šátky, čepice, cestující volali poslední pozdravy a výkřiky s davu jim odpovídali. V následujícím okamžiku se však stalo něco, co mohlo skončit Velmi zle. V doku byly zakotveny parníky New York a oceánik. Ve chvíli, kdy Titanic míjel parník New York a přídě obou lodí se dostali na zhruba stejnou úroveň, se šest ocelových lan, kterými byl New York uvázán, napnulo, ozvalo se několiké prásknutí připomínající výstřely z revolveru a lana praskla. Jejich konce zasvištěly vzduchem a dopadly na nábřeží mezi zděšeně se rozbývající houfy lidí. Uvolněný New York, jako, by hnán neviditelnou silou, se zádí napřed nezadržitelně připlížoval k obrovskému trupu Titaniku. Námořníci na palubě New Yorku po výzení výkřiky důstojníků sehnali k zádi, která už, už musela narazit na bok Titaniku, a přehazovali přes zábradlí odbíječe. Zatím na můstku Titaniku kapitán Smith blesku přikládal přikázal zastavit stroje. Ve stejnou dobu jeden z remorkérů, který před pár minutami pomáhali Titaniku odpoutat se od nábřeží, nyní jej sledovali jako čestný doprovod. V největším spěchu oblepul záď New Yorku na jeho nábřežní stranu. Tam upevnili velmi rychlé lano, kterému bylo schozeno z paluby a vší silou svých strojů se snažil táhnout New York zpět k nábřeží. Divákům, sledujícím dramatickou situaci se zatajeným dechem, se zdálo, že jeho úsilí nemá na pohyb parníku žádný vliv. Nicméně, v nejkritičtějším okamžiku, kdy srážka se jí zdála neodvratná, Titanic proklouzl kolem zádě New Yorku, od které jej už dělilo jenom pár desítek centimetrů. Hned jak projel, obrovská sací síla, vyvolaná jeho nesmírnou hmotností a pravděpodobně i výřením jeho šroubů, pominula. Potíže New Yorku však neskončily. Nyní šikmo natočen přijíždí k návřeží, stále ještě v pohybu, se přes velkou snahu malého remorkéru zvolna sunul ke kousek dál zakotvenému oceániku. Při New Yorku se k oceániku blížila metr za metrem a námořníci opět v horečném spěchu přibíhali, aby na místo předpokládaného nárazu umístili odbíječe. Přestože se New York obok oceániku opřel, kolize naštěstí žádné škody nespůsobil. Teprve potom za pomoci dalšího remorkéru se podařilo New York odtáhnout na kotviště. Po zažehnání srážky s New Yorkem stroje Titaniku opět zabrali a kolos se pomalu blížil k výjezdu z doku. Když míjel oceánik, dramatická situace se opakovala. Silná lana, kterými byl oceánik přivázán, se napnula jako struny a přístavní úředníci na břehu měli plné ruce práce, aby včas odehnali diváky do bezpečné vzdálenosti. Oceánik byl k Titaniku přitahován takovou silou, že se viditelně naklonil. Naštěstí tentokrát úvazná lana vydržela. Když se Titanik dostatečně vzdálil a začal vyplouvat z doku na hladinu řeky Ičn, pnutí lan oceániku povolilo a parník se v kotvišti ustálil. O 20 roku později René Herisová, manželka divadelního podnikatele, v rozhoru pro velký americký časopis vzpomínala, jak sledovala z paluby Titaniku incident s New Yorkem a oceánikem. V tom se k ní obrátil neznámý muž, stojící vedle a vážným hlasem pravil. To je špatné znamení. Po od odmlce se otázal: Máte ráda život? Samozřejmě, odpověděla paní Herisová, tak z této lodi v Čerburgu vystupte. Pokračoval neznámý a dodal: Jestli tam ovšem doplujeme, já to tak udělám. Paní Herisová začala s úsměvem, může ujišťovat, že Titanic je přece nejbezpečnější lodi na světě, že je nepotopitelný. Takže jeho obavy jsou přehnané. Ten člověk si ale zřejmě myslel své, pak už ho nikdy neviděla. Pravděpodobně při zastávce v Šerburgu loď skutečně opustil. Mnohokrát si v následujících 20 letech paní Harisová na chmurnou předpověď neznámého muže vzpomněla. Zatímco Titanic směřoval do vod Southamptonské, Southamptonské, Southamptonské zátoky, posádka a cestující stále živě diskutovali o zrušící události, které právě byly svědky. Řada z nich přitom připomínala nehodu, k níž došlo v těchto vodách před sedmi měsíci. 20. září roku 1911 vyplul na svoji pátou plavbu, ze Southamptonu do New Yorku parník Olympic. Tehdy to byla největší loď na světě s výtlakem 52 tisíc tun. Po výjezdu ze Southamptonské zátoky Olympic pokračovala rychlostí 14 uzlů podél severního pobřeží ostrova White na východ plul stejnou trasou jako nyní Titanic. Od západu ze Solenského průlivu plul rychlostí 18 uzlů britský křižník Hawk o výtlaku 7,5 tisíce tun směřující do válečného přístavu Portsmouth. Obě lodi pluly tedy východním směrem, i když čáry jejich kurzů se vzájemně protínaly v ostrém úhlu. Když byly zhruba na stejné úrovni s bočním odstupem něco přes 100 metrů, začala se přijít křižníku obracet doleva k boku Olympiku, přestože bylo kormidlo otočeno doprava. Křižník na jeho postavení vůbec nereagoval a kurz se nedal vyrovnat. Hok narazil do pravého boku Olympiku a v délce asi 20, 12 metrů jej roztrhl. Přít křižníku byla přitom zdemolována, část se jí odlomila a potopila. Soudní vyšetřování kolize začalo krátce po události. Britská admiralita dokazovala, že kurz olympiku křížil kus kurs křižníků, proto byl olympik povinen se vyhnout. Olympik se podle admirality ke křižníku příliš přiblížil a tím jej dostal do nebezpečné zóny pod tlaku, kdy přestalo působit jeho kormidlo. <kly> Zástupci společnosti White Star Line naproti tomu zastávali názor, že manévrování křižníku bylo nesprávné, protože rozhodující se stala otázka sacího efektu. Měli k jejímu objasnění přispět speciální pokusy. Při experimentu, kdy parní jachta představovala Olympic a motorový člun Hawk, bylo znalci prokázáno, že u dvou lodí plujících rovnoběžně vznikají podtlakové zóny, které způsobují, že se lodi k sobě navzájem přitahují. Bylo to důležité zjištění, neboť do té doby většina námořních důstojníků věřila, že tyto jevy vznikají jen při předjíždění nebo míjení lodi v kanálech nebo úzkých vodách, či při paralelní plavbě v mělké vodě a to za předpokladu, že kormidlem není manévrováno. Dodatečně bylo zjištěno, že k zájemnému ovlivnění olympiku a holku by došlo už při bočním odstupu 385 metrů, což byla vzdálenost podstatně větší, než v jaké se obě lodi před kolizí nacházely. Vzhledem k jejich skutečnému odstupu se kolizi nedalo zabránit. Menší hok jí mohl uniknout jen včasným a energetickým kormidlováním a manévrem doprava. Ve výroku soudu bylo proto uvedeno, že příčinou kolize byl sací efekt, kdy menší loď byla větší lodí přitáhnuta. Soud také konstatoval, že Olympik zvolil příliš jižní kurz, a tím dostal Hawk do neodvratitelného nebezpečí. Společnost White Star Line neuspěla ani při odvolání. Poprvé v historii námořní dopravy bylo oficiálně uznáno rozsudkem, že boční tah u paralelně nebo téměř paralelně plujících lodí může zavinit kolizi. S obou událostí, jak ze srážky Olympiku s křižníkem Hawk, tak z nepříjemného zážitku, kterým prošel Titanik v prvních minutách své panenské plavby, bylo zřejmé, že lodě dosud nevýdaných velikostí vnášejí do námořní plavby zcela nové prvky a rizika, která, nebudou-li včas odhalena, mohou vést až k tragickým následkům. Titanik, nyní proplouval poloviční rychlostí Southamptonskou zátokou. Na jejím konci při vjezdu do průlivu oddělující jeho anglické pobřeží od severních břehů ostrova Wight ještě zpomalil, obrátil doprava, obeplul kalzhodskou kosu, vjel do poměrně úzkého a mělkého tornského kanálu minul boje označující nebezpečné mělčiny a rychlostí pouhých několika uzlů měnil kurz doleva na východní směr podél severního pozbřeží ostrova Vajk. Úsek, který Titanic právě překonal, skrýval tolik záludností a nástrah pro velké lodi, že si všichni muži na navigačním můstku oddechli, když jej měli bez úhony za sebou. Bylo to především zásluhou zkušeného George Bauera, na kterého v těchto chvílích, na kterém v těchto chvílích spočívala obrovská tíha odpovědnosti. Zhostil se jí na výtečnou. Z útesy a pobřeží ostrova Vajk na pravoboku se na levoboku vynořil vjezd do Portsmouthského válečného přístavu jehož ústí sežilo několik torpédoborců. Když se Titanic přiblížil k nejvýchodnější výspě ostrova Vajt, znovu zpomalil a lodivod po rozloučení s kapitánem a důstojníky se šplhal po provazovém žebříku do čekajícího kutru, který jej odvezl zpět do Southamptonu. Poté telegraf ve stroje signalizoval příkaz můstku ke zvýšení rychlosti a obrovitá loď se vydala podél východního pobřeží ostrova na jich k břehům Francie. Zatímco cestující využívali první hodiny na palubě k seznámení se spoustou lákadel a atrakcí, které je obklopovaly na všech stranách, na člunové palubě došlo k rozhovoru, který měl pro pozdější vývoj událostí mimořádný význam. Jeden z mužů hlídkové služby, námořník George Simons, zjistil, že stanoviště na předním stožáru není opaceno dalekohledy. Odešel proto do Kajut důstojníků požádat o zjednání nápravy. Našel druhého důstojníka laiktolera a oznámil mu, že ve vraním hnízdě chybějí dalekohledy. Na to Toler vyhledal prvního důstojníka Mardoka. Ten mu řekl, že o tom ví a dá to do pořádku. Čekajícímu Simonsovi Leichtoller prostě sdělil, že zatím dalekohledy nejsou. S tím se Simons vrátil ke svým kolegům, ale tam neuspokojivá odpověď vyvolala značný rozruch. Hlídky na všech velkých lodí byly vybaveny dalekohledy. Měli je i na oceániku ze kterého většina mužů hlídkové skupiny přišla na Titanic a i na Titaniku při plavbě z Belfastu do Southamptonu byly dále kohledy uloženy ve zvláštní krabici ve Vraním hnízdě. Později se objasnilo pozadí celé záležitosti, bezprostředně související s výměnou a přesuny důstojníků, ke kterým došlo v Southamptonu. Když Titanic vyplul z Belfastu, Tehdejší druhý důstojník Blair vydal hlídkám na strážném stanovišti dva dalekohledy. Než loď v Southamptonu opustil, uložil je ve své kabině. Jeho nástupce Lake Toler nevěděl, kde dalekohledy jsou a tak vznikl celý ten zmatek, který, jak uvidíme později, měl daleko dalekosáhlé důsledky. Během odpoledne Titanic proplouval vodami Lamaňského průlivu. Vál slabý vítr, a hladina byla téměř klidná. Přestože slunce zalévalo paluby, bylo dost chladno. To však nijak nebránilo mnoha cestujícím, aby se neusadili na pohodlných židlích a lehátkách rozmístěných po promenádních palubách a netrávili čas odpočinkem nebo rozhovorem se známými. Slunce mizelo za západním horizontem, když se objevilo francouzské pobřeží. Velký maják na misu Hok a dlouhý vnolam chránící vjezd do Šerburského přístavu. Stroje Titaniku se zastavili a k jeho lodi přirazily dvě zásobovací lodi společnosti White Star Line, Nomadic a Trafik, přivážející další cestující a vaky s poštou. Přestup cestujících a přeložení nákladu netrvalo dlouho. Zakrátko stroje znovu zabrali a kolem půl deváté večer Titanic nabral kurz na západ k irskému Queenstownu, kde se měl rozloučit s evropským kontinentem. Po zastávce v Šerburgu byli již na polově prakticky všichni cestující první třídy, k Queenstownu jich mělo nastoupit jenom pár. Hlavní část nově příchozích opět tvořili bohatí američané, končící zimní pobyt v Monte Carlo, Nis, Kán a dalších letoviskách na riviéře, jejich obliba v kruzích mezinárodních snobů v posledních letech zrůstala, zejména díky pravidelným návštěvám anglické královny Viktorie. Další se vraceli z návštěvy velkých měst staré dobré Evropy, ať už to byl Řím, Vídeň, Berlín, Petrohrad či Paříž. Zvláštní vlaky je přiváželi z pařížských hotelů do Šerburgu, a s nimi jejich služebnictvo a hory zavazadel. Je zaznamenáno, že jedna z příslušnic této vrstvy, rozhazující v centrech evropské zábavy své přebytečné miliony, paní Charlotte Drake Kardezová, nastoupila na Titanic vybavena čtrnácti velkými lodními kufry, čtyři dalšími kufry, a třemi bednami plnými šatů a klovou. Svá místa v prostorných kabinách zaujali i Charles Melville Hayes, prezident velké kanadské železniční společnosti, John B. Tyer, viceprezident pensylvánské železniční společnosti, Washington Rebling, prezident stavebního koncernu který postavil mimo jiné jeden z divů moderní doby, Brooklynský most v New Yorku, dále bankéř Washington Dodge, ocelářský magnát Arthur Ryerson a řada další. Když později novináři pro ohromení svých čtenářů vyčíslovali, co reprezentovala první třída Titaniku při jeho panenské plavbě, došli k závěru, že pouhý tucet z jejich cestujících měl cenu 191 milionů dolarů a všichni dohromady hodně přes 500 milionů dolarů. V roce 1912 to byly přímo astronomické částky. S postavou mezi americkými zbohatlíky přistoupivšími v Šerburgu byla Margaret Brownová, Irka nejprostšího původu, která před 30 lety utekla do Ameriky se svými bratry proti vůli rodičů. Její manžel, na rozdíl od tisíců jiných, většinou neúspěšných hledačů zlata na americkém západě, je skutečně v roce 1894 našel a jeho doly v Kolorádu a v Arizóně po 20 roků vydávali obrovské bohatství. Ale ani napěchované sejfy a přepichová rezidence v Denveru nedokázali, aby tamní snobská smetánka přijala mezi sebe korpulentní rudovlasou irku výbušného temperamentu a vitality, které stále dělala potíže vybraná angličtina a když jí něco rozlobilo, dokázala klít jako starý námořník. A tak, zatímco James G. Brown nejraději trávil čas na svých nalezištích a v dolech, jeho žena, přáteli přezdívaná Molly, objížděla svět. Znali ji hospodáři a stevardi na většině velkých transatlantických parníků a byla nesmírně populární. Do Evropy přijela na Olympiku a po několika týdnech strávených s manželi Astorovými v Egyptě se rozhodla ke zpáteční cestě použít právě Titanic. Mezi několika britskými cestujícími, kteří přišli na lot v Čerburgu, zaujímali přední místo manželé Dav Cortlonovi. Aristokratický sir Cosmo se musel smířit s tím, že zájem se soustředoval především na jeho ženu, neboť Lady Duff Gordonová měla něco, co imponovalo. Z velmi skromných začátků se módní závod který založila pod názvem Madame Lucille, během pár let vyšvihl mezi přední evropské firmy svého druhu s více než tisícem zaměstnanců pobočkami v Londýně, Paříži a New Yorku a s velmi bohatou klientelou na obou stranách Atlantiku. Lady Dav Gordonová představila Londýnu první manekýnky a byla mistrní reklamy, Největší deníky a nejpopulárnější časopisy přinášely pravidelně obsáhlé informace o jejich módních kreacích a s nejmenší chutí psaly i o jejím bohatém společenském životě. Zatímco se v jídelnách podávala večeře, zářivě osvětlený Titanic proplouval potemnělým lamenským průlivem, obeplul Cornwallský mis, jeho západní výspu Anglie, a pokračovala na sever k břehům Jirska. Na palubě A koncertoval lodní orchestr, naplnili se kuřárny a salóny, obnovovala se stará přátelství a uzavírala nová, navazovali se známosti, při koněku a při kávě čas příjemně plynul. V pozdních večerních hodinách, když orchestr skončil svoji produkci, a společnost se začala rozcházet, se prostory velké lodi stišil. Všichni byli nadšeni a nešetřili slovy uspokojení a obdivu. Když ulehli ve svých kabinách, jenom chlabé svěň chvění hluboko dole pracujících strojů připomínalo, že netráví noc v exkluzivním hotelu, ale na největším zaoceánském parníku na svě. Jirské pobřeží se objevilo na dohled v pozdním dopolední druhého dne. Stroje se stišily a lodě začala zpomalovat, aby několika, několik mil před Queenstownem mohla vzít na palubu irského lodivoda. Potom zvolna za stáleho měření hloubky mechanickým hloubkoměrem pokračoval Titanic k přístavu a asi dvě míle od břehu spustil kotvu. Než se velké šrouby zastavily, dokázali natolik rozvířit mělké vody, že písek zvednutý ze dna zbarvil hladinu kolem do hněda. Stevardi museli cestujícím, znepokojeně sledujícím tento úkaz vysvětlovat, že je vše v pořádku, že mezi dnem lodi a morským dnem je dostatečná a bezpečná hloubka. O mohutné sací síle obrovitých šroubů se později přesvědčila i zpráva Southamptonského přístavu. Na dně přístavu ležel potopený vlečný člun a jak bylo později zjištěno, když Titanic vyplouval, táhl jej za sebou do vzdálenosti téměř 800 metrů. Podobně jako v Šerburgu přirazili krátce po zakotvení k boku Titaniku dvě zásobovací lodi. Byly spuštěny můstky a parník přijal posledních 130 cestujících, jejich zavazadla a téměř 1400 pitlů pošty. Stejně jako jejich francouzští kolegové v Šerburgu využili krátké zastávky i irští novináři a fotografové. Kapitán Smith je přijal přátelsky, a umožnil jim prohlídku lodi. Bylo v zájmu společnosti, aby tisk referoval o první plavbě co nejvíce a co nejlépe. Novináře nebylo třeba přesvědčovat. Velikost a dokonalost Titaniku na ně udělala takový dojem, že jejich články otiskované ještě ten týžden byly plné chvály a nadšení. Tak, jak bylo v Queenstownu při zastávkách velkých transatlantických parníků zvykem, i k Titaniku připlula řada člunů z prodavači vyhlášeného irského plátna a krajek, kapitán jim povolil vstup na loď a jedna z promenádních palub se načas změnila v rušné tržiště. Novináři zaznamenali, že John Jacob Astor zaplatil za jeden krajkový komplet pro svou ženu 800 dolarů. Převážnou většinu z nově přibylých cestujících tvořili mladí irští emigranti s lístky třetí třídy. Po více než 100 roků právě z Queenstownu proudili na paluby lodí odplouvajících za moře desetitisíce chudých irů, které jejich vlastní země buď nemohla uživit, a nebo se dali zlákat viděnou možností skrývaných a poskytovaných novým světem. Noviny napsali, že Queenstown je otevřenou ranou ze které neustále uniká nejlepší krev země. Přesně v půl jedné odpoledne zahoukala siréna a všichni návštěvníci opustili loď. Zatímco se malá plavidla vzdalovala do bezpečné vzdálenosti, Titanic vytáhl můstky a kotvu a jeho šrouby se opět roztočily. V tuto chvíli se na jeho palobách už nacházeli všichni účastníci první plavby, celkem 2201 osob. Posádku tvořilo 885 osob, z toho 66 příslušníků palubního oddělení, 325 příslušníků strojního oddělení a 494 příslušníků hospodářského oddělení, mezi nimi i 23 žen. Osm členů lodního orchestru bylo zařazeno na seznam cestujících druhé třídy. Cestující bylo na Titaniku po opuštění Queenstownu celkem 1316. V první třídě 180 mužů a 145 žen, včetně 6 dětí. Ve druhé třídě 179 mužů a 106 žen, včetně 24 dětí. A ve třetí třídě 510 mužů a 196 žen, Včetně 79 dětí. Tyto údaje jsou převzaty ze závěrečné zprávy Komise Lorda Merseyho. Jiné prameny uvádějí ale odlišné počty. Například doktor Ballard konstatuje, že přesný počet cestujících není znám vzhledem k nepřesnostem v původních záznamech a odhaduje celkový počet osob na Tataniku. Na 2227. To znamenalo, že ubytovací prostory první třídy byly obsazeny ze 45 své kapacity, kabiny druhé třídy ze 40 a třetí třída ze 70 Téměř všichni cestující třetí třídy byli emigranti. Angličané, Irové, Francouzi, Poláci, Skandinávci, Jihoslované, Italové a značný počet příslušníků národů středního a dálného východu. Parník nasadil západní kurz a začal nabírat na rychlosti sledován houfy hladových racků, přilákaných zbytky jídel a jiným odpadem, vypadávajícím na hladinu z odpadových šachet. Na zádní se u zábradly schromáždili desítky irů, sledujících zamlženými zraky vzdalující se útesy a linii pobřeží rodného ostrova. Téměř všichni je viděli naposled. Ve stejnou dobu se dva námořníci z lodních lídek, George Hock a Alfred Evans, znovu otázali druhého důstojníka, co je z jejich dalekohledy. Leichtoller dal vyhýbavou odpověď že je snad dostanou později. Striktní disciplína platící na všech lodích, včetně Titaniku, nedovolovala podřízenému naléhat nebo opakovanými dotazy obtěžovat nadřízeného. Proto oběma mužům nezbylo, než se s odpovědí spokojit, ale zejména George Hoga nevyjasněný problém dalekou hledu nenechával v klidu, a mezi svými druhy na ně neustále zaváděl řeč. Po celé odpoledne plul Titanic ve vzdálenosti asi čtyř nebo pěti mil podél jižního pobřeží Irska na západ. Obeplul jeho jihozápadní výspu Fastness Rock a když slunce zapadlo, brázdili již druhého největšího světového oceánu. Po výjezdu z Queenstownu stanovil kapitán Smith na velké námořní mapě, umístěné na stole v navigační místnosti Kurs a trasu, které parník povedou do cílového přístavu na druhé straně Atlantiku. V roce 1898 se rejdařství jejich lodi obstarávali spojení mezi Evropou a severoamerickými přístavy, dohodla na určitých trasách užívaných v různých ročních obdobích. Tento výběr měl především umožnit, aby se lodi vyhnuli oblastem, kde, zejména v jistých měsících, hrozilo nebezpečí ledu a mlh, aniž by přitom zbytečně svoji cestu prodlužovali. Dále mělo být stanovením tras pro plavby tam a zpět, sníženo na minimum nebezpečí srážek proti sobě plujících plavidel. Tím, že byla plavba severním Atlantikem svedena do určitých přesně stanovených koridorů, loď, kterou postihla porucha strojů nebo jiná nehoda, mohla s velkou pravděpodobností počítat s brzkou pomocí některého jiného plavidla plujícího toutéž trasou. V době, kdy vyplul Titanic, trasa tam, tedy do Ameriky, to jest z Evropy do Ameriky, stanovená pro období mezi 15. lednem a 14. srpnem a nazývaná Jižní, sledovala ortodomu. Ortodoma je nejkrajší spojnice dvou bodů na zemském povrchu, spojující fastneský maják na jihovýchodním irském pobřeží s takzvaným bodem obratu, Ležícím jihovýchodně od Nového Foundlandu na 42. stupni severní šířky a 47. stupni západní délky. Od bodu obratu měl Titanic pokračovat dál na jihozápad k majákové lodi označující Nantukeckou Mělčinu, prostírající se u severoamerického pobřeží severovýchodně od New Yorku a odtud k poloostrovu Sandy Hook u vjezdu do New Yorkského přístavu. S porovnání této trasy a tehdy užívanými mapami Severního Atlantiku by vyplynulo, že vedla 25 mil jižněji od linie označující výskyt ledových polí v období mezi březnem a červencem, ale 100 až 300 mil severně od linie označující prostor, ve kterém byly v měsících dubnu, květnu a červnu ještě výdány plovoucí ledovce. Titanic který měl plout oblastí, kde sice nehrozilo nebezpečí ledových polí, ale kde se mohl setkat s plovoucí ledovou horou. Druhý den plavby, ve čtvrtek 11. dubna, však taková možnost téměř nikomu nepřišla na mysl. Zatímco Titanic ve večerních hodinách proplouval rychlostí asi 21 uzlů s temněným oceánem, cestující na ozářených palubách se bavili, oceňovali bohaté vybavení lodi i její stabilitu, téměř nehlučný chod strojů, dokonalost poskytovaných služeb i všechny možnosti rozptýlení a zábavy. Ani členové posádky, z nichž mnozí již sloužili na palubách desítek jiných lodí, včetně těch největších, nešetřili uznáním. Titanic překonával vše, s čím se dosud setkali. Přestože takové pocity a hodnocení jednoznačně převládaly, našly se však i výjimky. Při zastávce v Queenstownu jat náhlou nedobrou předtuchou dezertová z lodi jeden z topičů jménem John Caffey. Nebyl žádný nováček, Pravil se již na mnoha lodích a o tři dny později nastoupil na Mauretánii vyplouvající do New Yorku. Nicméně neidentifikovatelný pocit hrozícího nebezpečí byl natolik silný, že jej přinutil Titanic opustit. Je zajímavé, že se necítil dobře ani druhý muž po kapitánovi, vrchní důstojník Henry Tyke Wild. Tento 38. -letý námořník mohutné postavy, sám držitel kapitánského patentu a předtím vrchní důstojník na Olympiku, váhal, už když mu bylo oznámeno, že se má účastnit první plavby Titaniku. Nakonec na naléhání přátel místo přijal. Byl to vynikající rodní důstojník. Společnost White Star Line, pověstná vysokou náročností na svoje zaměstnance, jej pověřila funkcí vrchního důstojníka na dvou svých největších a nejlepších lodích a přesto si nemohl na Titanic zvyknout. V posledním dopise odesílaném z Queenstownu napsal své sestře. Stále nemám tuto loď rád. Mám z ní divný pocit.